opět start je praporkem. A bylo odstartováno. Trochu problémy na místě startu má Best Box. Landmark se ujímá tempa dostihu, který byl hodně chtivý do dostihu už při zkušebním svalu. Na druhé pozici Ararat. Landmark si krátce po startu, zhruba 300 metrů po startu, vytvořil náskok nějakých možná 8-10 délek. Ararat vede tu hlavní skupinku. Následuje Lucifer, Korajčí Pex a první dáma. Lucky Valentine zhruba ve středu. Dále potom následuje Chikory Chili, Illusion a Chalva. Na poslední kvůli potom Diana. A pole uzavírá Low Berry. Koně máme poprvé prostoru cílové rovinky. Landmark na prvním místě. Následuje Ararat. Nikoraj Čípek, Lucifer Zmíšku. Na bariéře je to první dáma. Následuje potom Dimon Rockley. Na bariéře Lucky Valentine. Kaluha, Illusion, Corneta. A ve druhé stopě Kaluha. Ale Diana na bariéře. Berry, koně tedy sledí po kruhu, mají 2000 metrů, možná ne 2000 metrů do cíle a v čele dospěje Landmark, který vede od startu a má zatím značný náskok. Ararat na druhé pozici, Nikoraj Čipex na třetím místě. Ale potom první dáma a Lucifer. Hlava na čtvrtém, pátém místě, Lucky Valentine. Příliš mnoho nestrácí v této skupince. Zavírá v tuto chvíli spolu s Loubery i Kaluha. Koně tady máme za lesíkem. Mimo kamery Landmark na první pozici, na druhém místě Ararat a na třetí pozici se to hodně vyrovnává. Je tam první dáma Nikola Čipex a dvojice Korej a Lucifer. Koně v reálu zhruba na úrovni zahrádek a vypadá to, že doposud vedoucí Landmark pomalu přichází o svůj značný náskok. Dotahuje se Ararat a první dáma Dimon Rockley má také pěkný progres. Nikoraj Čipex vypadá, že začíná ztrácet, naopak Lucky Valentine se lepší pozici, dále Lucifer a zbytek pole Corneta, Lowberry, předtím ještě Best Box a Diana Kody Chili a Illusion s velkou ztrátou potom kolem uzavírá Chaluha. Koně máme v závěrečném oblouku před cílovou rovinou a v čele dospěje Ararat za staré hradiště s Jukem Jaromírem Šafářem s náskokem zhruba 5 délek a první dáma je na druhém místě třetí Dimon Rockley a v tomto pořadí vedoucích tří koní koně zatočili do prostoru cílové rovinky a Ararat je v čele. Ararat má dostatečný náskok zhruba 300 metrů před cílem a pravděpodobně ani první dáma, ani Dimon Rockley na něj stačit nebudou. Dále Lucky Valentine ještě bojuje s Landmarkem o čtvrté a páté místo. Hodně tam bočí Dimon Rockley. Naopak Ararat si naprosto suverénně běží pro vítězství v dnešním druhém dostihu v ceně Hitmana Pardubického kraje. Druhý skončí první dáma. Dále Dimon Rockley, Landmark, Lucky Valentine a Low Berry. Corneta, Illusion, Diana, Lucifer. Pardon, Best Box, Illusion za Luciferem, téměř současně si podají Čípek s posledními koni, kteří dokončí dostih, jsou Kaluha a Chico de Chili. Cena Hejtmana Pardubického kraje, rovina čtvrté kategorie na 3200 metrů, se stala v uvozovkách kořistí opět rodiny Vocáskových. Naprosto jisté vítězství koně číslo 4 Ararat, sedmiletého tmavého hnědého valacha ze staré hradiště v tréninku Heleny Vocáskové, sedlý s jockeyem Jaromírem Šafářem.